Ale myslím, že už najvyšší čas privítať môjho prvého hostia, ktorým je Štepán Kozub. Dobrý večer. Dobrý večer, inak som chcel říct, že to je moc hezké, že nechávate tady vystupovať i ženy. Je to... No. Nic. Mám tady dárek. My sme veľmi pokrokoví na Slovensku. Áno. Štepán Kozub, všimli ste si určite, že komik v prvom rade, ale samozrejme herec divadelný, vynikajúci. Ale ten komik, to je také teraz, nie to tak rezonuje aj v tom Česku. A kto teda sledujete možno sociálne siete, nejaké iné média, internetové, tak ho určite poznáte, lebo ja som ho spoznal tam. No tak no. Je pravda, že to tak jako rezonuje ten komik, ale no. Já jsem to vlastně myslel jako vždycky vážně, no. Že jsem chtěl mít takový až Al Pacinovský přesah, takový Robert De Niro a tady tenhle, a nějak to nevyšlo. No, nakonec říkám, že to je záměr. Konec konců s tímhle ksichtem člověk může být buď masový vrah nebo komik. No, tak... Ano, mám s tím svoje zkušenosti. Vypadáte výborně, ano. Vypadáte výborně. Teraz už ano. Keby ste ma videli pred pár rokmi, mali ste úplne iný názor. Ne, ja mám rád som bol takové... žena totiž to niekedy. Keď už o tom sme hovorili. No ale vzadu, jak ste si dával košily, tak som si říkal, no, možná, no. Kdybych bol mladší. To... Ne, ja som chtěl jenom strašne moc poděkovat, že som konečne zavítal i k braťam. K bratom. Toto dnes bude počať, oni už nerozumejú veľmi, čo sú to mladí, že... No, proste k braťoviam. K braťoviam. Bratři v tříku. Inak mi to mne hneď připomíná takový for, pretože ja som měl připravené taky slovenské vtipy, vy ste všechny řekl za mě. Aha, dobre. Sme si asi četli stejné stránky. A měl jsem takový ten for, jestli víte, když, co to znamená, když čtyři nesou rakev. Bylo nás pět. Já mám tady pro vás. Já mám tady takový dárek pro vás. Já jsem přinesl koblihe. Koblihe? To není pražský. Koblihe. To je československý. To je koblihe. Takže to byl pan Babiš. Takže jestli byste chtěli někdo koblihe, prý ne. Paní, ne, v žádném případě. Jenom teď to nevyšlo u nás, tak my vám ho vrátíme. Ano. Tak děkuju. Tak kdybyste měli chuť, tak samozřejmě tady jsou koblihe. Ne, to není pro lidi. To není pro mě? To ne, vy ani máte ani jedna? Vy máte honorář. Ani... No. Môžete. Môžete, áno. Môžete. Čo to voňajú, to opatrenie normálne, nebojte sa. To sú vyrobené z tých byliniek, viete. Ne, to biele je piko, to je v pořádku. Áno, neviem. To musíte nosom. Nosom, ten vrch, áno. Ale celú tú koblihu. Celú to. Nosom. Nemusíte to vracet. Ne, nie. No jasne. Zožrať to môžete, bože, normálne, že už, no. Do toho. Ale aby som sa vrátil, teda komik, herec, ale divadelný. Převážne, áno. Sem tam i film. Jako. Sem tam aj film, a dokonca teraz aj nejaké nominovaný na Lva, alebo to už bolo? To teprve bude. Už, to len bude. Ano, to bude teprve. Nominovaný na Leva Českého. Áno, za vedlejší roli ve filmu Grand Prix. No áno, takže seriózny herec. Aj. No seriózny, no, tak tá role je tie taková... Role sú... Nie sú seriózne, žiadne. No, nejak mi to furt nevěří. Prostě já bych i chtěl jakoby vážnou, ale furt mi to nevěří. Prostě s tím ksichtem je to těžké, já to chápu, ale musí si zvyknout. Aj ta rozhalenka predsa len je to... No ne, to je... To je kobercový nátlak tady. Aladin ztratil Peršan, tak... Ne, tak zatím... A já jsem rád komikem a já mám rád, když se lidi smějou. No. To máme spoločné. Áno. Teším sa. No ale tak, ale to bol obrovský úspech, teda nie? Teraz ten ako komik vypredaná O2 Arena dvakrát. Áno, povedlo sa to. Bylo to veľký tlak.
musím se přiznat, že zrovna ten formát té stand-up komedie, tak tomu vždycky sluší trošku komornější prostor, ale chtěl jsem si to zažít, no. Ale tak v Americe to je běžné, že ty stand-up komici, tak v Americe, velké sály. Jo, jo, jo. I když moje angličtina ještě není úplně tak, jako by na té úrovni. Ale třeba mám takové různé, jako it's a great job for me. You know. Yeah. You know. And that's the true and yeah. Slovakia. Ale smejte už, ale. Nemusíte, mají plnou hubu kobli. Ale vy se nechcete rozdělit, že? Vůbec, ne. Milí televizní diváci, nový seriál Plná huba kobli. No, čo sme to? Ja, je tá auto arena vypredaná. No, tak ale veď to je grandiózny úspech zase, pozor. Tak jako obecně asi jo, ale tak pro mě to je spíš takové jako zážitek vlastně. Já úplně bych na tom nechtěl stavět, nebo nemám pocit, že teď se to stalo a že už jako hotovo, toto určitě ne. No to určitě ne, ale že nie je to maličkost. Ne, tak ne, je to velké, je to velké. Ale to se stalo tak, ako jste, lebo tak možno vás všetci nepoznají zo dne na deň, alebo ako se to stalo? No já jsem skrze to divadlo vlastně, divadlo Mír v Ostravě, kde hrajeme převážně komedie, tak jsem začal zjišťovat, že by mě možná bavil takový formát, jako kde bych byl jenom sám a vyprávil různé příběhy a vtipy a většina vlastně toho stand-upu je postavena na tom, že se mi ty věci skutečně staly. A zkusili jsme obě takové menší jakoby divadla, kulturní domy po Ostravě a měli jsme takovou šňůru, kde se vyprodalo asi 9000 lístků po republice. No a na základě toho potom přišla ta nabídka do O2 Areny a já jsem si poprvé řekl, že teda asi ne. Přišlo mi to takové moc. No a potom jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, tak na dovolenou potřebuju. Ano. A však keď by Island... Časť tam prišla tých ľudí, aj to už je dosť, nie, v tej otvárení, no. Tak sme to nakonec teda udelali, no. No, tak gratulujem. Ďakuj. Ale tak tá tradícia tých komikov českých, však to je legendárne, ja sám som bol absolútny fanúšik proste, Iva Janžurová, Kopecký proste, Nárožný a všetci. Takže, ale ja mám taký pocit, že trošku ako keby tam bola taká nejaká... Ne, taká mezera a zrazu, čo? Já si taky myslím, že tam je mezera a ona je pořád ta mezera, protože mám pocit, že jako moje generace jako herců úplně nechce jako se prezentovat jako komediálně vlastně. No, lebo si třeba zo sebe robit srandu. No já si to myslím. To možno ty, nevím, tak všetci nechcou. Tak možná, kdybych měl 2 metry a byl bych vysekaný a byl takový tmavší jako to by si se nezaoberali komedii. Tak bych nebyl komik, ne. No, tak to se neoplatí. Já jsem byl spíš předurčen k tomu. Já jsem se taky narodil jakoby předčasně, takže já jsem ještě dotažený v inkubátoru. Ano. V Bohumíně. Co vám tam dávali? Bohumíně. Trošku kyslíku, ale bylo tam hodně děcek, tak jsme se střídali. Tak ono aj na ten kyslík nie si zvyknutý v Ostrave velmi, nie? Moc ne. Tam aj snehuliak býva šedý. Ano, je to tak, No. Čiže ešte to sme nepovedali, že teda, ale neviem, v Ostrave žijete, máte tam to divadlo súkromné, Mír. Áno. Ale tam ste sa narodili, či? Ja som sa narodil v Bohumíne, což je kousíček od Ostravy. Ale tam dofúka ešte, áno. Tam je takový dofúk ostravský. Dofúka, áno. No, ale ja som vyrústal asi od jednoho roku v Jeseníkách, v horách. Tam už je čistě žijem. No práve, že ja mám to astma ešte, tak pan doktor říkal, jestli ho chcete mít aspoň do 5 let, ať vám dožije, tak běžte do Jeseníku. A naši mě teda vzali do Jeseníku, tam jsem se nadýchal a pak jsem to v 15 pohřbil zase v Ostravě. Zase v Ostravě. A už jsem tam zůstal a už tam mám rodinu, už tam mám přátele a divadelní zázemí. A divadlo, no? No tak jo, to nevěc. No a manželka? Ano. Co? Je? Je, je ještě pořád je. Nějaké je, ještě stále. Bude o tomto čase ještě, já si myslím, že... manželka je? Manželka je. Ano, a dieťa je nejaké, nie? Je taky tak asi, tak, no. Tak áno. 3 roky. Ale dýcha normálne. Dýcha normálne. Tak má menší plíce, takže menší třeba plíce, tak přidechuje, ale jakoby... ne, je fajná. Halo, fajná. A manželka, ale ona je nějak z uměleckého nějakého? Manželka má vystudovaný gimpl se zaměřením na moderní tanec. Také je? Také je. Takové je? Takové to je, ano. Takové to je? No, gymnáziu už za tanec? No, to my sme tancovali na gymnáziu, ale to bolo úplne... Ne, už to nie. To bol nepovinný predmet u nás. Ne. Akože... Takové moderní tanec. Moderní tanec, áno. To je pro hluchoneme tanec, ne? To je potlesk pre hluchoneme, to je potlesk.
Ne, ten obor byl na konzervatoři ostravské. Ano. Bylo to gymnázium se zaměřením na moderní tanec, ale když žena dokončila tu školu, tak se to zavřelo. No ale to nemá žádnou souvislost jako s ní. Ne, no. A s vámi teda, ako to, jak jste se spoznali? Alebo... No tak já jsem... Bola nejaká faninka už, alebo to ne, bolo ešte? Ne? My sme sa potkali na škole práve. To ešte neznámy. Ne, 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 ona, ja som to už niekde dokonce v Čechách vyprávil, ale to nevadí, teď sme na Slovensku, ano. Že? Takže co, jako? Tak tam ona chodila na tú školu o ročník pode mnou, ano. A nosila takovou buřinku pořád a měla krátké vlasy a Kanady a ja som si myslel, že jako to má s orientací trošku inak a tak som si říkal, nevadí, ja ji zlomím. No a pak som... Odvážny, odvážny. Nebuď taková hned. No. A... Ne, to není ona. Má s tím zkušenosti. No a tak jsem zjišťoval, jak to teda má, no. Jakoby orientačně. A to jakým způsobem? Tak jsem se ptal kamarádek. Jak kamarádek? No, no, no. Tak mi řekli, že je orientovaná, jako ne, správně teď nechci říkat, je orientovaná... Na muže. Pozitivně na mě, ano. Jakoby. No a tak jsem to zkusil a přinesl jsem čokoládu, pozval jsem na takovéto rande a hudliny, šudliny a... Hněď? Ne, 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 ne. Já samozřejmě nevím přesně, co jsou hudliny, šudliny. Aby jsme teda... No hudliny je takové jako, že možná to bude a šudliny už to bylo. Už to bylo, jako. Tak jako... Ano, takže... Už vím, ano? Ne, jako... Vím, jako boli. Boli tie hudliny, prešli ste k šudlinám a ona si to ani nevšimla. No a už byla pak budliny. A už byly budlinky. Takže budlinky. Já jsem tak první týden dělal jenom hudlinky, hudlinky, hudlinky. A za 14 dní bylo šudliny a... někdo řekl Ježíš, no, ale, ne, ne. Jsme napojení. Ne, takže hudliny, šudliny, no. A pak ano. Už jsme tak spolu jako chodili a... No a už to tak je. A už to, no, tak. Ano. Tak držíme palce, nech to dobre dopadne, všetko, ďalšie deti, všetky šudliny, nech sú od rána do večera. Ne, no, za stolik ne, ja mám hypotéku. Tak... Hypotéku, no, ne, tak opatrne. No tak ale auto arena sa vypredala. Áno. Hypotéka je splatená dávno. No, ne, ne. Nie, nie? Ne, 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 tak my máme ešte korunu, my nemáme eura, takže... Ja, no tak áno. Ten kurz tam moc jako nesedí. No, tak po Slovensku turné. No, to bych právě chtěl tady říct, že právě bychom chtěli s naším stand-upem přijet i k vám. No, a už to niečo tu, niečo tu. Niečo tu môže byť. Samozrejme. No, ja, inak mimochodem, no. Ja, když ste mě vyzval k tomu, abych něco z toho stand-upu trošičku jakoby předvedl, ano. Tak jsem si tak říkal, ty brďo, no, je to v televizi, já to mám takové hodně jakoby nekompromisní, ten stand-up, že se paní to asi viděla, nebo nevím. Nebo mě prostě tuší, jenom, paní tuší. Nebo mě prostě jenom balí. A... Já jsem věděl, proč si mám vzít zlaté hodinky. Takže, no, no, no. No a takže... Kolko staly ty hodinky? Aha, vy si myslíte, že to mám od tam těch? Ne, ne, ne. Ne, právě po O2 Areně už ne. A, no, no. A, no tak jsem přemýšlel, co bych tak jako... A? Chirurgická ocel. Ne. Zafírové sklíčko. Zafírové, to je slovenské. Keramika. No zafír je to v české. To je safír. Safír, zafírové sklíčko. Zafírové sklíčko. Jo. Tady to je keramika, jo. Ano, ano. A dál? Strojek, jo, švýcarský strojek. Ano. No. A ručičky jsou... Ručičky jsou slovenský, jo. No. Ne. Slovenské ručičky, jo. Já to mám tak... No, toto je... 9 hodin například, jo? Slovenské ručičky, no. Jinak takový má mě hned s těma ručičkama napadlo takový strašný vtip, no. Ale jestli pak víte, kdy je pedofil připraven. Ne. Když se velká ručička dotkne malé. No a... ne tomu... Tak pozor, pokud si můžeme dovolit říkat i vtipy, které nebudou v televizi. Můžeme. Tak teď to bude zábava. Protože vy jste tady otevřel to, že jsme z divadla Mír, no. Z Ostravy, tak my máme jedno představení v divadle Mír, které se jmenuje Tik-Tik. A je to vlastně o psychologických chorobách, je to o ticích. Ano. Každý z nás herců tam má nějaký tik. A já tam zrovna hraju takovou postavu, který se jmenuje Otto. A Otto má Tourettův syndrom. Ano. A Tourettův syndrom se projevuje různě, buď jsou to ty nekontrolovatelné, anebo to může být jen zvuk, ano. Nebo to jsou takové škuby. Ano. A my to máme nakombinované tak v tom představení, že já mám i škuby, i nadávky. A já jsem byl jednou v obchodě a kupoval jsem si jogurt a ano. Kolem mě prošla nějaká paní a já jsem ji neviděl, protože byla za mnou. A já jsem si vybíral jogurty a najednou za mnou se ozval. Kurva! A já... A já jsem se... A já jsem se lekl a už jsem vytahoval prachy, protože jsem slyšel kurva, tak... Ano, že...
Tak a teď jsem měl ten jogurt a teď jsem si říkal, co je prošlý, nebo co na mě řveš. A ona, ne, pardon, já mám takovou jenom, a piča! A teď... A já jsem si říkal, ježišmarja, co se má udělat? Ne, já se strašně omlouvám, já mám takový... Zmrde! A mně došlo, že je nemocná. Ano. Tak jsem teď nevěděl, pak jsme se loučili, tak ona odcházela a říká, tak naschledanou, čuráku. A já jsem jí v tom chtěl podpořit, tak sbohem, děvko. A takhle jsme se jakoby seznámili. Ano. A já jsem potom čerpal z toho... V tom představení. Do toho představení. Prosím vás, nemluvím vulgárně, schválně, to je nemoc, jo? Ano. Já za to nemůžu. A teď jsem měl... A měl jsem to představení a teď já tam otevírám to představení a takhle sedím na forbíně a mám tuhle nemoc. A teď jsem viděl tak spoza jako opony, že jde taková starší paní, která podle mě vůbec nevěděla, na co jde a myslela si, že jde do opery třeba na Louskáčka. A měla takovou tu mrtvou fretku tady. Takže, ano. Takže asi veganka. A teď, jak, a teď jak se blíží... A jak se blížila a já jsem ji viděl spoza toho, tak jsem si říkal, tak ta vůbec neví, do čeho jde. A teď si tak sedla si do první řady tady, jak krásná paní tady. A já jsem seděl takhle vepředu, mohu se postavit. Jasně. Dobře. A takhle jsem seděl vepředu a teď jsem věděl přesně, co bude první věta. Ta paní se dívala, že přišla na pana Kozuba. A já jsem takhle seděl a první věta byla, kurva! A ta paní v první řadě. Já. A já jsem si v hlavě říkal, to bude zajímavé, to má 95 minut představení. A já jsem si říkal, počkej si na druhou větu. A druhá věta byla, postříkat prdel. A ta paní, jako mě. A pak nám napsala e-mail do divadla. Vydržela do konce. Vydržela to, ta fretka ožila úplně. A pak nám napsala e-mail do divadla. Pana Kozuba mám ráda, ale aby mi nadával do kurev, tak já už nepřijdu. Tak jsem chtěl jenom říct, že pan Kozub nikomu nenadává. Je. To napsal francouzský spisovatel. No. No a potom to, čo mňa ešte baví veľmi, lebo my to tu tiež máme trošku na Slovensku, že ten západ a východ, ano. To znamená západňari, východňari a tak. A v Česku to tiež funguje, proste tá Ostrava, Brno, Praha. Určite. Proste to nárečie, že sa tam kráti v tej Ostrave, veľa vtipov je o tom. A vy to často používate, teda, že z tých Pražákov trošička. Čo? Ano. Neviem, či vy nie ste aj prvý, čo si z nich robí srandu. Akože intenzívne. Ne, oni sa stali karikatúrou sami. Sami sami sobě, já jsem tam zveřejnil. Ano, ale je pravda, že mezi Ostravou a třeba Prahou je velký rozdíl v tom nářečí, že Ostraváci přirozeně zkracují. No, jako to je ten východňari, to východňari máme to jisté. Ano. A Pražáci prodlužují. A je zvláštní, že když Slovák napodobuje Čecha, tak okamžitě hodí Pražáka. Pražáka, ne? Okamžitě. To je to jednoduchšie. Oni mají tu hubu. Jsme na Slovensku, můžeme si stýdět. Mě pak někdo pobodá v Praze. No tak v Praze... V Praze jsou takový jakoby, že to má jakoby otevřený a strašně povídají a zpívají. A než by vám něco řekli, tak to obkecají hodně. Ano. Takže když vám chci říct, nemáš na početní kilo, tak Pražák řekne, hele, jakoby nastala taková situace, která je dost nekomfortní pro mě, pro moji rodinu. Hele, o to nic. Jde o to, že jakoby jsme se dostali do krizové situace, já i mý čtyři děti. Nemáš kilčo? Jsou takový jako tohle. A vlastně to jsou takový zárožáci a já proto do Prahy, když jezdím, tak mám takové už pocit, to je trauma už ve vlaku. No. Jako no. No ale je to vďačné, nie? Na Fredho komika. Je to veľmi vďačné. Čo by som sa opýtal, aby ostalo niečo v tom programu? Ne. Ja môžeme mluviť úplne v klidu. Nie, áno, samozrejme. No, jasne. Áno, čo vy a umenie? Tak, v divadle samozrejme, ako by som povedal. Tak, akých autorov hrávate? Mám přijet taky do slovenštiny trochu? No, tak to vědám, tam je ale toto je však slovenský, tam je nějaký původ, alebo nie? Já mám původ. Mám původ. Mám původ. No? Mám původ slovenský, lebo že moja babka bola, a teď to nechcem dojebať. Moja babka má akože rodinu, že v Banskej Bystrici a aj zo Žiliny možná niekto, Cencúl. Vankušik. Takže babka... Čučorietky. No tak a krásne. No tak toto čo? A moje maminka byla za svobodná Hrkelová. A to L s tím háčkem, tam mám trošku problém. L. Prosím? L. Hrkelová. Hrkelová.
No. Mm-hmm. To bola Co je? Nič. Basačka sa mi vysmíva. Hrkla si trošku, no. No tak to je vaše poslední show. Herkeľová. Herkeľová, no. Herkeľová. Áno, to bola moja maminka za Svobodná. No tak to čo? No, tam... no tak to komik slovenský, jasná vec. No, ja vás milujem, no. Ja vám rád, ako... Ja som vedel ten temperament, že to musí tam niečo byť. Deda Fero. No, Deda Fero, úžasný potom chlap. Potom je to jasné. Úžasný chlap. To je, no. Štepán Kozu! Ďakujem.